sobotu 16. prosince se sešli občané Klobouček, ale i Přespolní, na záhumení k tradičnímu setkání u vánočního stromu. I přes velmi nepříznivé počasí byla účast hojná. V připraveném programu zaspíval mužský sbor ze Ždánic. Ten posléze vystřídali s vánočními básničkami a koledami děti z mateřské školy v Kloboučkách. Vroči safra, safra, tenhle svátek nemám rád. Paní mámo, vstaňte, paní mámo, vstaňte, koledu nám dejte, koledu nám dejte. Nezapomnělo se ani na přihlížející občany. Zakousnutí byly i vepřové speciality, zahřátí čaj a svařené víno. Jak zde bývá i zvykem, nemohli chybět salvy z děla Kloboučského bratrstva, které tuto akci pořádalo. No,